v zelenom světě. Hlaste se mi! Kotlár. Generál Kotlár! Nebo plukovník Kotlár! Kotlár, Laco. S červeným presvedčením. Vám risky, větě? Ne, fudru, majore. Máte bohuské šťastě. V nesmrtelnej komédii. To udělá náš dobře známý samopal Vzor 24, když ho ponecháme na větru a dešti? Zrezavý, ne, vole. Zrezavý, správně. A co hlavně? No, koroduje mi tupci! Černí baroni. V středu o 21.45 na Jojke.